Tak dobrý den lidi a dneska tak pojedeme takovou projížďkou K2 a právě teď pojedeme K2, ale teďka tady ještě musíme chvilku čekat a prostě jako tady počkáme no a teďka jako tak já vám to aj skipnu až jako, no tak dobře, jako, že mi tady party šalinou, tak jedem. Je party, no, ta šalina, ale to mi shit. Party šalina, Jdem na tom park, tak budu a jedem. ještě ne. Teď jedem. A jednotlivou nebo celovou? Jednotlivou. Tak to je za 100. Prosím. Tak, pro vás a pro tebe. Můžete si to štípnout, jo? Dokonce byste měli, tak klidně až budete vystupovat. Tak, jednotlivou. Teďka jedeme party šalinou, no. Ta K2, té se dočkáte, až dojedem. Tou party šalinou. Jestli jste sběratel, tak já vám dám ještě 10 let. Jsme všichni trochu děti, ne? Kde to vzal? No a máme tady první stanici. Jo, a můj mobil podle mě za chvíli chcípne. Thank you.
počkej, vyjde tam. A nebo jak se tady jde. A je to. Už jste viděli, jak to i v té tramvaji samotné vypadá. Omlouvám se vám šalině, kdo jste Brňáci, tak určitě víte. No, všade sú to práce. Už je to na vás moc dlouho, tak já to tady stopnu a uvidíme se, jakmile pojedeme K2. A teď jsem se dozvěděl, že už jsme v té K2, je to v podstatě party K2, takže jako není taková klasická, ale je party. Dobrý den. Naschle. No. Na to. Výborně.